Tak čau, tady je Viglek, společně s Adiusem. Hus. A vítáme vás u dalšího dílu dlouhé leté série. Já dlouho nebylo, až je Antarne. Už dlouho jsme nehráli, no. Teďko jsme zrovna, no ne spavili, ale jsme tam, kde jsme se ukončili minule u ty bejsky. Kterou jsme na konci dílu fůzovská zkoušili jednou motorovkou. Neúspěšně, a teďko jsme se připojili a bejska rejdnutá. Jsme teda byli v ní, byl jsem se tam podívat, co tam je. Ale na tu farmu bych vůbec nešel. Ale šernou tudy. OK. A jakože ta bejska byla rejdnutá fakt solidně. Měl tam dost pěkný díry. Super, no. Jako... Furt platí si to, jestli byste chtěl vidět bejsku stavění. Tu motorovku jsme si by the way měli zjít na to dřevo, ty vole. Jestli budem stavět. Tím to nepokácíme. Ano, nevím, jestli máš. Počkej, podívám se. Jo. Havají. Zpátky na Havají. Hmm. Jo, vlastně jediné, co jsme v té běžce našli, bylo na kraftění munice, tak jsem to sebral. To se nám bude určitě hodit. Jo. Protože, no spoiler, ale zase půjdeme do military basecamp, tentokrát už se tam nenecháme vyrektit obřím zmrdem. O, co se lek, ty vole, za těmi dveřmi. Čekal, vole, že tady nebudou. Jo, Frantíci! Tady nikdo zastavil to. Bum, jedna rána. Hele, lepit bylo. No, to mi teďka z něho momentálně spadlo. Ne, tvůj. Za tebou. To mě nezastavil. Koukám, že to někdo tady poubývá. Půjč, nebo je to... Nebo je to takhle automaticky. Ne, tamhle jistě, no. Dobrý, tak zpátky do vody. Já, takovou šipku. Jdeme prolézt tady to, nevěřím tomu, že to je všechno zastavěný. Asi jo, tak někdo se tu mohl zabydlet. Proč nemít pár. Ranto, kdo tu bydlí? Au, on je z těch jebnou. Hej, pojď. Pap. Že... Jo, tady je to dvířený. Tady je... Pom. O, baterka. A druhá baterka jako drop. Nice. Něco k jídlu? Maybe. Jo, našel jsem vodu aspoň. Co děláš? Jo, kraftíš. Nebo spíš disenchantuješ. Našel jsem něco? Co našel? Co máš, vole? Jsi s tlumičem? Můžu na to dát tohle ještě. Já si tady rozeberu. Hej, já už bych mohl najít nějaký kalhoty, hej. Kum, mám na tom. Všechno. Já mám teda náboje, nevím co. Co to bude chtít? Krav bandáž. Tady jsou náboje. Do koltu, nice. No tak to mi dej, já mám kolta, že? Já mám kolta. Ty máš kolta, vole. To není kolt, to je to, co mám v ruce, je kolt. Nevadí. A co to návoje, myslím nějaký? Hele kámo, kill jump. Au, to nevyšlo. Au. Umři. Tak teď tady tři směrem mělo by to město, ne? Co jsi měl v plánu? Tam je campfire. Kde? To nevidím. Vážně. Máš campfire? Jo, už vidím. Ale mi tady nikdo tady nejde. Ne, jak by the way následuju se jsme sami. Mentálně. Ukazuje mi to tady jednoho člověka, jakoby, ale ten tu jakoby není. Je? Je to jediné, co s tím můžeme dělat. OK, no. Co s tím rád? Jo, budeme si hrát se světy, come on. Jo. Jdem dovnitř. Provez tady to, já provezu další barák. No. Tady zabiju Frantíka, který mi padne duct tape.
Si nech. A divo si nech. Hele, mám další náboje, vyguji, jestli chceš. Já je vemu. Už. Ježíš, mi to pikaplo. Bože. Sice pikaplo, ale je tu lepidlo. Bandáži mám jak... No. No, já chci ty náboje vzít. Já nemůžu sebrat. Nejde. Já už tam jdu. Já nemám místa asi, tady hnedka u mě. Můžu ti sebrat? Mám dost místa, ale... Tak jsou také to bublí, tak nejdu sebrat. Nejdu sebrat. To nažeru. Můžu vyhýlovat, no. Ty vole. Chci dávat bandáž, jen tak. Si dám rajče, jablko. To je rajče, vole. Je. Auto, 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 auto. Zamknutý, a co? Ty mi nebudeš bránit v tom, abych se poděl do toho auta. Já už vidím loket. Kurva, do hajzlu, do prdele. Blbý auto. Nevadí. Další auto, policajní auto. Jdu zkusit. Aha, to auto je brouklý. To vypadá na dálku, že ne? Nevadí, jdu si provést policajní stanici, která je tady úplně roz... A pojď, Poldo. Jo, Poldo vydrží dvě sekundy. Našel jsem... Pickup Cobra. Le... Oh, mám zbraň. Tak to se máš? Rare Ranged Weapon. Máš baťoch? Mám. Já jsem našel Rare Ranged Weapon. Něco jako, to je asi něco jako Glock, hádám. Teď vypiju. Glo. Ještě syrup. Něco k jídlu si dám. A nevím. Tady mám. Proběhnu do tohohle baráku. Jo, to je celá tohle, co tady rozrobují. Jeli, už se mi... Voda. Upgradeou hap... Upgradeou. Upgradeou hapečka. Ta v policajní stanici je velký hovno, až na to teda, až na to teda zbraň, to je pěkný, ulovek, počkat lát. Nejde to říct. Dalo. Tej. Tady jde Fire Station. Ty jsi v té Fire Station, já si. No, že to proběhl tak kolem té Fire Station, no. Tak oni vydrží víc, Fara. To je proběhlý, ten snad. Oh, tak tohle to si beru. To si equipnu. Daj, to uvidíš. Ok, a krasavce. Jo, takhle. To je salvage, no. Beru tu dostu... Tady máš baťo. Tady tu celou stranu, i ten zelený barák mám pro. Ale je tady nějaký fís, no. Protože to teďka napsal server Fist spadne v kilo na Orchard za 4. Aha, počkej, hovno. Padla mi baterka do auta. To nám bude asi hovno, veď. A jo, teda. Tady je hovno. Tak tohle je projetý, lesová strana, ještě tamhle ten barák. No jo, tady pomalu. Tady ta celá strana bude projítla. Baseballka, bude dávat větší damage. No já nevím. Ale je další, takže padně. A to jedno mě to cikáček zatím jako vyhovuje. Další jídlo. Tady není nic. A já jsem v prdel, na dobrý. Uf. Co zase? A já jsem vlastně mezi ty zvedáky na auto, myslím si, že se bubnu. Ok, tak tady nic. Takže já jdu dál.
Když je to celá strana projetá, tak jdu kolem ty benzíny, tam to není projetý ten oblouk, jakoby ten okruh. Golfová hůl. Takže jsi s ty benzíně zase byl. Já vůbec si jsem byl, to není nic. Takže v tom zeleném asi si byl. No, ty jsi třeba kuchtíku zabije kuchaře. Tak bereš, bereš si ten bereš si ten prostřední blok, já si budu ten poslední. Jo. Ne. Kilonaha, kde je Kilonaha? Jak je to daleko odsaď? Zrovna to by se nám vyplatilo, ty vole. Kilonaha, Kilonaha. Nefárem. Aha, to je celá mapa, tak nic. Tam bude drop, že jo? Airdrop. Takový je. Vít, jo, jsi našel trávu. Ty říkáš vít. A tady jako chodím v tom velkým největším baráku tady. Pouštím, jestli tady jako něco bude, ale... To jsou mé farmy, říkám. A jo, jsou tady. Tam je zombíci. Jo, máš XPčka zadarmo. Co tady farmíte, uši, co? Co tady schováváte? Kuři. Tohle juice, ten se hodí. A tolik jídla, že... Tam nemůžeš že nemůžeme umřít, momentálně. Aspoň ne na jídlo. To určitě ne. Tady nic, okej. Tady je další policejní stanice, nebo jdu dokola? Ne, jdu dokola, dobrý. Jsi jdeš dokola, to jsem byl. Tady, jo, tady jsem nebyl. Tohle celý patr mám projetý. Tak teď musím se podívat, co všechno jsem nakolepil. To tady není nic. Co nějaký chemický laboratoři momentálně? Všechno prázdný, no loot. We have no loot here. Dobře, chemiku. Purification tablety. Beru, se mám brodě, tady, tady je tu na knížek, jak jde. Ok, tady v tom jsem byl, tady je mechanik. Tady je nějak hodně, kámo. Mechaniku, pojď. Je. Já chci toto, pičovinu z něho, ty... Kurva. To je kolik jsem jich tady zabil. To je masakr ten. Hele, nějaký Polák se nám připojil do hry. Jsme tři. To je obří číslo. Pojď. No tak tohle mám prošlý, tam jsem byl, tady jsem byl. Já jsem v tom hotelu. Postu jsem nebyl. No už to budu mít teda všechno projít dvakrát post a všechno. No tak já nebyl v hotelu, já mám projít teď celý hotel. Umři. No jdeme v post. Čeká ani nic. Já očkej, došel jsem do skladu. Který je jakože něco tady málo je, ale nic extra. Lepidlo, rope. To je všechno. Jo, a nasral jsem zombíka. Dobrý, tak zdále projítej, ale tak co i ten blok samé prošel, jenom to napal. Pokud to trvalo, tady bylo hrozně moc. Tak já věřím, že to máme prošli celý, jak já jsem prošel zbytek, že jo. Takže asi někde spěcha. Ven z hotelu. Já jsem prošel všechno, jakože. Ten prostředek a tyhle chatky? Na těch chatkách jsem nebyl. Teď nafarmíme pár XP. U těch chatkách nic nebude, nebo... To prázdný.
Bacha, hodně tě zombie. No, mám energii, já jsem běžel, že jo. Lepidlo, to se strž do prdela. Bum. Ty vole, tady jsou tři v jedné chatce, co se děje? No, já jsem měl asi 8. Nahoře. Sídlo. Tak. Můžeme pokračovat. Hele, já to jsem si vemu. Můžeme pokračovat, tak to stejně našeho golfu. To všechno popadalo z těch zombíků. Já tak já nevím, jak to uděláme teďko. Začíme 16 minut, tak do té Arika base půjdeme pomalu. Kudy tudy. Já se musím nažrat. Já jsem plnej. Pročistit inventář. Seš. Na cestě. To vidím, půlka tam za mnou. Už tam jsem skoro. Počkej na mě. Tady je nějaká rozpadlá bejzina. Jo, dá se tady asi udělat katak, ale přes dveře. No, je tak jasně, že jo. Jo, když se ti to takhle potom rozpadne. To tady je heč, aha. Jo, tak daj se, koukej. Počkej, to je ta bejska? No, to je to. To je v pohodu. To vypadá moc jako military. Military je na tom kopci někde určitě. Tak lidi, my jsme sem doběhli. A tady nějaká pěkná recepce a tady zase tady to ukončíme. Tady to. Wow. Got it. Got it. No. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že nám dáte like, doufám, že nám dáte nějaký sdílko a zatím dalšího dílu. Čau. Čau, čau.